Po vyladění vysílačů na komíně v klášterecké porceláňce jsme pokračovali s obnovou instalace i na vysílači nad Perštejnem na kopci zvaném Špičák. Na tomto vrcholku se nachází dva vysílače. Jeden provozují České radiokomunikace a na tom druhém, menším, umístěném blíže k Perštejnu, provozujeme naše vysílače. Instalace na tomto přístupovém bodě se vyvíjela již od roku 2000, kdy jsme instalovali první přístupový bod na 2,4 GHz. Postupně jsme počet vysílačů rozšiřovali a měnili technologie. V současnosti máme na tomto vysílači již třetí generaci spojů pro klienty a šestou generaci spojů sloužících k připojení do internetu a nyní i pro spojení do kabelové sítě v Perštejně a jiných větších sítí v okolí. Připojování k tomuto bodu využívají zákazníci z okolních obcí jako Rájov, Srní, Okounov, Oslovice, Ondrášov, Malý Hrzín, Lužný a další. Po letech rozšiřování instalace a přidávání držáků antén bylo potřeba provést radikální změnu. Několikrát došlo i k poničení instalace vandaly. Vysílač začínal připomínat ptačí hnízdo a tak během 6 dnů práce dvou techniků na stožáru jsme připravili kompletně nová vedení, rozvaděče i držáky. Vybavili jsme vše patřičným přepěťovým jištěním a nasadili větší záložní zdroj i přepínač s dostatečnou kapacitou. A nakonec jsme za chodu přestěhovali stávající antény na nové pozice a další přidali, abychom uspokojili poptávku. Náš nápad, že postupem času budeme díky budování kabelové sítě v Perštejně vysílače sundavat, moc nevyšel. Nakonec jsme konstrukci osvobodili od spleti starých vedení a v následujících dnech budeme dolaďovat signál u některých klientů. Thank you.